Mami, podívej! Holky, jdeme. Jak to se na mě vidíš do budoucna, Martine? Asi tak za hodinu půjdeme na oběd. A pak bychom si mohli zahrát Pexeso. Já myslím víc do budoucna. Třeba za rok. Martine. Za rok? To je totiž 12 měsíců. 365 dnů, 8760 hodin. Prosím vás, tady v parku vidím sex na lavičce. 25 600. Ne. Není to znásilnění. Ale chodí tady děcka. A 31 milionů. V parku. 536 tisíc vteřin. Najdete je přímo v amfiteátru. Je to prostě nechutné. Martine, já už to vidím. Ty bys pracoval v nějakém ústavu, výpočetním třeba, a já bych se starala o tvoje geniální dítě. Pojď se chlapit. Pojď. Máš na to. Dobrý týd. To jste se teda vyznamenali. Ale já jsem dávno říkala, že mají být od sebe, než se stane nějaké neštěstí. Přijede zás, Ausa. My se tady snažíme integrovat vás do společnosti. A vy to pojmete tak, že se necháte připravovat policejním vozem. My jsme si ji ale neobjednali. Adélko, co na tom Martinovi vidíš? Na svého kluka. Právě jsme se rozhodli, že ukončíme ten náš vztah, ten platonický, teda. To vidím. Předpokládám, že nejsem jediný, kdo tuhle fotku dostal. Chci by to nějak přeposlat do mého mobilu? Viděl jsi to, je toho plný ústav! Ale já se rozčilovat nebudu. To není moje starost. A co na to Martin? Já si uklidím pokoj. Zapojím se do terapie. Martine, tady jsem. A budu poslouchat. Nedívej se do toho telefonu. Co mě paní vychovatelka říká, a když budu něco chtít, tak se zeptám. Hudbu budu poslouchat jen hodinu denně. Co jsi myslel vážně s tou terapií? A že budeš poslouchat tu ženskou? A to tričko by ti měla oprat. Pořád ho nosíš. Pavlínko, počkej mě na chodbě. Co to je? Okamžitě se pusťte. A každý na své oddělení. Já, že se stalo něco vážného. Příště bude odpoledne, dobře. Nezapomeň, zítra jdeme k paní doktorce na vyšetření. Jasně, baby. Kam budeš chtít? No, to bude dobrá.
může být? Co? Máte přání? Ne, to bude omyl. Tak se tak na mě nedívejte! To by zmáklo každýho! Že jo? Chtěl by si zatancovat. Já se omlouvám, ale budu muset jít na záchod. Tak by se vyčula, slečinko. Nuda. Zeo. Nevím. Ahoj. Já sem chodím hlavně úterky. Úterky se netancuje? Tancuje se, ale nechodil sem otravné baby. Je to tady dobré, ale běženský paráda. Bravo! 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 Senou by si zatancoval, ne? Ano, ale museli by hrát něco od Evy Farné. Dobrý večer, vracíme se do diskotéky a s tebá je sná. Ty jsi lhář, Tomasi. No, zase jsi tady nechal ten kýblí. Teď se o to jednou někdo přerazí. No, to musíme uklidit, že? Dobrý večer. Dobrý večer. To je ale slušný chlapec. Dobrý den.
Moje přítelkyně by potřebovala vědět, jestli může být otec našeho geniálního dítěte. Pojďte blíž za mnou. Pojďte ke mně blíž. Vyřiďte přítelkyni, že můžete být otec. A můžu na to dostat potvrzení. A taky jsem se zeptal, jestli nemohu být gay. A co ti to doktorka řekla? Že by se mě museli líbit kluci. A líbí? Ne. Tak potom jsem gay já. Tak, tady mám černý na bílým, že můžu být otec. Martine, asi si musíš najít jinou holku. A proč? Mně paní doktorka řekla, že nebudu mít děti. Asi. Že to prostě nepůjde. To asi bychom měli nějakým způsobem prověřit. A jak to chceš udělat? Tady furt někdo na nás hledí. Izolačka je volná. Šárka má záchvat. Šárka má záchvat. Šárko má záchvat. Šárko, zbud se. Ukáž, já ti s ní pomůžu. Musíme chodit a zhluboka dýchat, Šáry. Nespat, musíme chodit a zhluboka dýchat. Všechno je tady takové nesterilní. Kromě mě. Trošku to tady zkulturníme. Tak jdeme na to, ne? Postýlku posuneme trochu sem.
Kubi, co nás teď mě řekla? Co to tam je za bordel? Já se tam snad budu muset jít podívat. Chodit musíme, chodit. Ahoj, jak se to tu líbí? Je tady klid. Tak, co to bude ošaní? Dvakrát bílé víno. Sudové nebo krabicové? Sudové. To osudové, prosím. Dobře. Potřeboval bych sem půjčit peníze. Zapomněl jsem si je doma. Díky, máš to u mne. Tak to, Pingu, těšíš se na Vánoce? I mám Vánoce dnes. Martinku, sundej si ti sluchátka, prosím. A žádné vylomeniny. A jak se budeme chránit proti AIDS? Líbáním v parku. To by mě nenapadlo. A buď hodný, jsi můj první kluk. Poslední. Co tě provádíš s těma hodinkama? Já bych si to rád stopnul kvůli statistice. Jinak by to nestopla já. Prosím. Jdu si zatancovat. Ještě se uvidíme. Platíme i hned. Jedno a 100 korunek. Dá se platit kartou? Ano! A když nemám? Moment. Vypadni, hajzle! A už se nevracej! Co se to tam děje? Okamžitě ven! Děcka, nedělejte blbosti. Všechno se v klidu vysvětlí.
Jaký máme čas? Hlubu se pod statistickým průměrem. Okamžitě vypadněte, nebo vás zastřelí. Dále. Ahoj, konečně jsem tě nasel. Jdu se tě omluvit. Tady ty barman vrací hodinky a telefon. Mám tě rád, promiň. Stepáne, jadu udělat kafé. Dobře, Tomáš. Domluvili jsme se na stovce, kámo. Jeden záchvat rovná se 100 koruna. 100 koruna rovná se 10 minut klidu na izolačce. A my jsme měli sotva 34. Musíme změnit taktiku. Nejdřív se vezmeme a potom nám nebude nikdo nic zakazovat. Jasně, přece si nenecháme ujet vlak. Já bych nedělala velkou svatbu. Pozvala bych jen náš ústav. To bude zapotřebí asi tak 600 koláčků, 5 dortů, 30 litrů svíčkové a 5 kilo sucharů pro diabetiky. Miláčku, pojď se podívat. To jsou moc krásné svatební šaty. Thank you.
pojď, láska. To byl můj životní nákup. Mám 500 heček za 50 korun. Dobrý. A co ten Baťo? Ten byl asi zadarmo. Nebyla na něm cena. Výborně. Dobrý den. Dobrý den. My bychom rádi uzavřeli manželství. Manželství bychom rádi uzavřeli. Vaše doklady, prosím. Občanský průkaz, prosím. Musím vás zklamat, ale oba jste zbaveni své právnosti. Jednat může za vás opatrovník, který podá k vašemu místnímu soudu podnět ohledně získání své právnosti za účelem provedení manželství. Obraťte se na své opatrovníky. Chvíli počkej a koukej se. Adelko, proč se tak točíš? Zkouším se obracet na svého opatrovníka. Rady, co kdybychom se vzali v kostele? A ty aspoň umíš nějaké přikázání? Samozřejmě. Když vstoupíš do budovy, používej přezovky. Pokud něco chceš, musíš požádat službu konajícího vychovatele. Když jdeš ze záchoda, umíš si ruce mydlem. Pokud se brzy ráno zbudíš, nesmíš rušit ostatní. Kapesné si můžeme vyzvednout. Třetí den v měsíci. Do 3 hodin odpoledne.
Kde jste? No, no. Už jdeme. Co ty se vlákáte, tak pojďte. Zavíráme. Veškeré stížnosti a podněty nahláste svým klíčovým pracovníkům. Martine, já mám nápad. My se prostě odstěhujeme někam jinam. Někde, kde budeme moci být spolu. Že vyhrávám za tím a budeme to udržet. Doufám, že nám to bude i takhle dál. Co ses naučil za trky a jaké máš ještě plány o fotbalu? Určitě, já bych si přál, abych mé družstvo se pořádně probralo a abych si pořádně přihrávali komsi a abychom pořádně takto zapracovali na tom. Po sportovním magazínu naší televize NTV přichází pravidelná rubrika vyhrazená vašim přáním, stížnostem a gratulacím. Dnes tady máme jedno přání k narozeninám ode mě. Z nástěnky na chodbě jsem si okopčil fotku z výletu. Jak si stál v polích plných suchých makovic. Tak dlouho jsem se na tu fotografii díval, až jsem cítil příznaky opia. Zbaven skromnosti a sebekázně, já do toho pole přidal i tu svou horkou makovici. Protože tě miluji, Tomasi, všechno nejlepší k narozeninám. Tvůj Štěpán. Otevři. Co potřebuješ? Co to mělo znamenat? To přehnal. To jsem přehnal. Tu televizi, vole. To je moje věc. Jak je to tvůj věc? To je můj kluk. Můj. Bych do prdele nehně. Smím vědět, proč jste se poprali? Kvůli Tomasovi. Nemůže unést, paní ředitelko, že mě Tomas má raději. Já jsem s nikým chodit nechtěl. Tomas potřeboval peníze. Pak mě řekl, že mě miluje. A pak se objímal tady s Patrikem. No, mám je radši. Pořádně něco kupoval. Za to Štěpán měl nějaké problémy. Myslím, že máme s Tomasem pěkný vztah. My taky. My hezčí. My víc. Nechte toho, kluci, sakra. Já vám do vašich vztahů nemám co vykládat. Ale práce mi tady nebudete. Ujasněte si, kdo s kým kamarádí. Chodí. Dobře, chodí. A pak mě to laskavě přijďte říct. Vaší žádosti o přemístění do jiného ústavu bylo vyhověno. Vezmu si Martinův spis. Martin má uvolněné místo, proto odjíždí už dnes. Místo pro tebe, Adélko, se uvolní během 5 až 6 dnů měsíců. Měli jsme se spolu dobře, že Martinku? Ale když chceš odjet, to se nedá nic dělat. Tak pojď se mnou hezky. Thank you.
proč tě posílají k nám? Kvůli holce. U nás nebudeš mít s holkama problém. Dobrý den. Dobrý. Svítila hvězda v poli. Málo kdo přiznal, že se bojí. Kdo první razil cestu pro ní? Byl místní hasič v plné zbroji. Byl místní hasič v plné zbroji. Badatelé bádali, jiní se křižovali, zbor dětí zpívat nechali, než do pole se vydali. Nazdar. Hvězda spadla asi z nebe, soudili tři badatelé, ti s křížem říkali hele. Poslali anděle, to k nám poslali anděle, a děti zpívali novou story, že v poli přistáli. Ufoni, a děti zpívali novou story, že v poli přistáli. Hasič marně hledal předmět, který by ho žehal. V záhadě mám jasno. Ty víš, kde bydlí Tomas? Vím, ve kterém patře, ale nevím, který pokoj. Jen mě trochu srdce bolí, že nejsem s tebou tam v tom poli. Tady ne. Tady bydli. Jdeme. Co? O má ženskou? To těžko, když chodí se mnou. Já nevím, kde si na něj sáhnou. Je to tvůj kluk.
mysl je mrtvý. Já nevím, kde si na něj sáhnout, je to tvůj kluk. Upřímnou soustrast. Upřímnou soustrast. Zkus se nadechnout, jsi ty tak akorát. Oči pozvednout, Ježíš tam může stát. S dětskou otázkou, má či nemá tě rád. Stojíš s poukázkou na vzdušný hrad. A teď vydechnout, svět ti nebude lhát. Se nebudou brát. O dvou neznámých jsou tvé souřadnice. Lásky se zdaných jsou jak létavice. Normální.